Chceš tím teda říct, že lidi nutně potřebujeme k tomu, abychom se vymluvili? Ano, abychom se vymluvili, vyhubovali je. Mozková činnost vytváří spoustu napětí, které musí být přirozenou cestou uvolněno. A když ne? Když ne, tak vybuchne v podobě nějakého činu. A to označujete jako nepřirozené? To záleží na spojitosti logiky a jednání. Něco jako výbuch logiky. Díky bohu, už má nové heslo. Ale o heslo tu nejde. Takže ty připouštíš, že dynamika našeho myšlení může spustit jednání. No a? A co jsi tvrdil před půl hodinou? Co jsem tvrdil? Co jsem tvrdil, ty flegmatická nádhero? Málem jsme se kvůli tomu nepoprali a teď najednou, co jsem tvrdil, idiot. Jsi divný. Pitomec, Roďo, vidíš, že ho je plný rozporů, dokáže člověka stáhnout z kůže. Bavili jsme se o tom, jestli zločin existuje nebo ne. Ano, vyšli jsme z vašeho článku. Jo. Prostě jsme se bavili o tom, jaké hledisko zaujímají socialisté ke zločinu. Je známé, zločin říkají, je protest proti nenormálnímu společenskému uspořádání. Nic víc, žádné jiné příčiny. Zase přehání. Ale žádné jiné příčiny nepřipouští. Z toho vyplývá, že kdyby se společnost uspořádala normálně, tak všechny zločiny by zmizely, protože by už nebyl žádný důvod k protestu. Přirozenost, ta se vůbec nebere v úvahu, ale pouhou logikou přece nelze přirozenost zlomit. Šašku bláznivý, společenské uspořádání vážně hraje velkou roli v otázce zločinu. To ti mohu potvrdit. Ale to vím sám. Řekni mi, ale 40 svede 10letou holčičku přiměl ho snad k tomu uspořádání společnosti? Proč ne? Přísně za to se dá dokázat, že ho k tomu přimělo uspořádání společnosti. V tom případě já ti hned můžu dokázat, že máš palici tak dutou, protože Kolumbus měl velká kuří oka, dokážu ti to jasně a metodicky, tady a teď, a pukni si. Dobře, přijímám. Jen si ho poslechněme, jak to dokáže. Ty hovado pitomí, já tě snad už krtím, ale mluvit s tebou prostě nestojí za námahu. Takhle je to vždycky. Hned se vytočí a odbíhá od tématu. Já pořád zůstávám u tématu. No jistě. Začal si u mě se společenským uspořádáním a skončil si u transcendentální estetiky světlušek. Ty pitomče lékařský, to ty jsi mě odvedl od tématu tím svým mastičkářstvím. Ale to přece patřilo k věci. Chtěl jsem ti objasnit lékařské mínění, proč se většina zločinců musí prozradit. A tohle to tvé mínění, tak to je naprosto chybné. To není v žádném případě. Ostatně není to pouze mé mínění, je všeobecné a napsané ve všech učebnicích. No vida. A to právě dokazuje, že je chybné. To nedokazuje. Počkej, nech mě domluvit. Zločinec, říkáš, se koncentruje na klíčový moment, na akci zločinu. Je si zcela vědom závažnosti situace a cítí se být jejím pánem. Toto vědomí mu zajistí klid. Pak se ovšem objeví nějaká podružnost, která mu pochopitelně nestojí za námahu a ta ho zbaví chladného klidu. Vypoví mu silná vůle, začne být sám sebou zmatený, propadne chorému stavu. Pokud ten čin ale od samého začátku nepovažuje za zločin. Jak to myslíte? No pokud má právo ten zločin spáchat. Právo. Kdo mu takové právo udělí? On sám. Za jakých předpokladů? Že je to neobyčejný člověk. Bližší informace, vys článek o zločinu, Rodila Skolníková. Už se konečně jednou uklidní. Rád bych si od vás nechal upřesnit, co myslíte neobyčejným člověkem. Člověka, který přináší něco nového, který je už od přírody předurčen ke zločinu. Jak to? Tím, že přinese něco nového? No ano. A tím se dopustí zločinu na něčem starém. Všichni, kdo přinášejí něco nového, usilují o něco nového, čím chtějí nahradit to staré, mají od přírody povahu zločince. Všichni reformátoři a ličtí dobrodinci takový byli a jsou. Solon, Likurg, Mohamed, Napoleon. Přesně tak, všichni tihle dobrodinci byli zároveň masoví vrazi. Musí jimi být a mají na to právo. A je to dokonce jejich povinnost. Povinnost? No ano. Povinnost prosazovat vlastní myšlenky, i kdyby měl jít přes mrtvoly. Jistě, čemu na tom pořád nerozumíš? Kdyby například Kepler nebo Newton mohli zprostředkovat lidstvu své objevy pouze obětováním lidských životů, byli by povinni přece zabít každého, kdo by jim stál v cestě. No i kdyby jich byly stovky nebo tisíce. Ano. Mají před svým svědomím právo prolévat krev. A dokáží to? A to je právě ten váš důkaz. Nerozumím vám. Pokud dokáží chladnokrevně spáchat zločin, znamená to, že si ho ani jako zločin neuvědomují,
takže na něj mají právo. Jo, podívej se na Napoleona, to bylo celé jeho tajemství. Nebyl tak závratný.